So we're going to talk about radicular syndrome insights. Wow. And this is based on masterclasses for several years now, also in Czech Republic, but worldwide. And I always find sort of the same struggle when I teach this. Tak, jak vidíte, téma dnes jsou tedy ty radikulární syndromy a budeme o nich hovořit ve smyslu insight, to znamená nějaké informace. Is your mic on now? I hope so. Doesn't sound like it. A vybyla se baterka. The battery's not. Right. Možná můžu chvilku zvýšit hlas, uslyšíte mě dobře, že jo? Výborně. Tak jo, takže vhledy do radikulárních syndromů a celý ten workshop, který se dnes uskuteční, bude založený na těch masterclasses, který vedeme už několik let nejen v Česku, ale také v Holandsku. A vlastně narážíme na ten So, and the nice thing of doing a workshop is that you have to do the work and I don't do anything. No a to báječné na workshopech je, že celou tu práci odvedete vy tady a Hans má pohodu. Right? So, I will talk a bit and I would like you to just give this through. Tak, připravili jsme nějaké handouty, tak si je prosím rozdistribujte. Somewhere while we'll bring it up. So we're going to talk about when a derangement is not a derangement. Is that possible? When a derangement is not a derangement? Jak vidíte, tak podtitul workshopu se jmenuje Kdy derangement není derangement. Myslíte si, že něco takového je vůbec možné? Může derangement nebýt derangement? Or maybe better to realize that sometimes radicular syndromes are not centralizing. Nebo to možná bylo lepší nazvat tak, že někdy se prostě stává, že u pacientů ty radikulární syndromy necentralizují. And another thing where physical therapists mostly struggle with is to do nothing. No a další věc, která je pro nás jako pro fyzioterapeuty velice těžká, je, když nemusíme nebo nemáme dělat vůbec nic. But there are situations that maybe you shouldn't pull and push too much to something which is possibly inflamed. Protože někdy jsou právě situace, kdy se vyplatí nedělat nic, nebo kdybychom přinejmenším neměli příliš tahat nebo příliš tlačit, například pokud je přítomen zánět. I don't know if you have seen this classification system. This is now existing since the beginning of this year. Nevím, jestli už jste měli možnost se obeznámit s tímhle systémem klasifikace. Je to novinka, která existuje od začátku tohoto roku. So in the old days we were saying, of course we exclude serious pathology, and then we're going to classify towards derangement, dysfunction, posture, and the others. And the others were a little bit defined underneath as well, but we didn't talk too much about that. Protože dříve to bylo většinou tak, že jsme si řekli, ano, tak zaprvé je potřeba vyloučit nějaké závažné patologie a pak jsme se vlastně rozhodovali, jestli je to tedy derangement, nějaká dysfunkce, postojový problém a nebo ta kategorie ostatní. Ale ta sběrná kategorie ostatní je taková dost široká a moc se o ní vlastně nemluví. So I'll just go over it quickly because who has seen this before? Můžete se přihlásit, kdo už jste tohle viděl, to schéma, kdo to znáte? So again, we look for serious pathology. Začneme zase tím, že se podíváme, zda je přítomná nějaká závažná patologie. And then we have a new classification which is called a medical condition. And a medical condition is not a situation as in a serious pathology that you have to refer that patient immediately to the doctor. But maybe there is something which needs attention to the doctor. So maybe I'm going to find that patient where I think, oh, he's sweating and he's a little bit overweighted. I shouldn't say anything. And he breathes heavily and he says that he's thirsty. So maybe there is some diabetes going on which he doesn't know. So maybe it's good to have some focus on that. It's not needed today, but maybe it's needed Is that too long or no? No, that's perfectly fine. Beautiful. Tak a
vidíte, že pod těmi závažnými patologiemi máme takovou novou staronovou kategorii, která se jmenuje onemocnění vyžadující lékaře. Tohle je kategorie, kde vlastně už máme podezření, že by tam mohla být nějaká patologie, která je přítomná. Představíme si třeba pacienta, který přijde a vy si všimnete, že je třeba obézní, má velkou nadváhu, potí se, má hodně žízeň, takže možná už budete mít podezření, že by tam třeba mohl být diabetes, nevíte to jistě, a že by možná bylo vhodné do toho zapojit nějakého dalšího lékaře. Není to něco, co by potřebovalo tu lékařskou pozornost bezprostředně hned ten den to řešit, odeslat pacienta okamžitě na nějaké specializované vyšetření, ale je to zkrátka něco, co si tu pozornost bude vyžadovat třeba eventuálně dále. I'm impressed. You remember everything, I think. Magic. You can't help. Right, then the next one we put on top in this classification system is derangement. And why is that? Because it interferes with different classifications. No, jak vidíte, tak na vrchol této klasifikace jsme pak umístili další dlaždici a to je ten derangement. A to je proto, že ten vlastně se vyskytuje v řadě různých klasifikací a má pak vliv na spoustu těch dalších aspektů. Okay, so just quickly, the term dysfunction is changed into articular dysfunction. Pak tam máme tentokrát artikulární dysfunkci, dříve jenom dysfunkci. The term, we had mechanical inconclusive in the old system, where we now call it an atypical mechanical condition or atypical mechanical syndrome. Dříve jsme měli mechanický syndrom bez bližšího určení, inconclusive v anglické terminologii, nyní se tomu říká atypický mechanický syndrom. The rest is almost all the same, except what we used in the old days, MUR, mechanical unresponsive radicular syndrome. We have changed that to radicular syndrome without directional preference. A pak další změna, zbytek je vlastně víceméně stejný a druhá změna je vlastně to další červené označení, kde je to ten radikulární syndrom bez DP. And I hate it because it's a long term and I'm teaching that the most, so I have to going on with that. A to osobně úplně nesnáším, protože je to strašně dlouhé, já to pořád učím a musím to neustále opakovat. Nicméně to je teď ta terminologie. The reason for that was that in countries where they don't speak English, a lot of people thought that mechanical unresponsive radicular syndrome, they were focusing on unresponsive. So you need in repeated movements no effect always to have, it's not responding, to have a mechanical radicular syndrome or an unresponsive radicular syndrome. So that's why we took that term unresponsive out. Dříve to byl tedy mechanical and responsive radicular syndrome, ale tam byl trošku problém s tou terminologií, že vlastně se to pak hodně točilo kolem té responsivity, která není vždycky úplně indikativní a proto tedy tahle ta část toho termínu byla odstraněna a teď se to tedy jmenuje nově jenom radikulární syndrom bez directional preference, bez té směrové preference. Okay, any questions on this? Prima. Nějaké dotazy tady k té nové klasifikaci? Beautiful. Mirek, you're teaching this classification now, right? Mirek to taky učí. So for sure you will get some information on that. So then we go to the radicular syndrome. A pak tedy přicházíme k tomu radikulárnímu syndromu. I'm used to short sentences, but That's fine. so and if you think about the radicular syndrome, we have an algorithm to use. Whoa, this is going all. It should be in the lines. Look at this. It's very neat. I send it that way, okay? Tak a u toho radikulárního syndromu samozřejmě máme určitý algoritmus, jakým způsobem tam v tom rozhodovacím procesu pokračujeme. Tady se nám to v češtině malinko rozhodilo. Vidíte, že Hans to měl hezky v těch dlaždičkách, ale Nára se zjistila. Tak snad so if you think about the radicular syndrome, you do your history taking, you do your range of motion testing, you think, wow, it's leg symptoms, it's below the knee, maybe I need to do a neurological examination. And there you should start to think about, well, my neurological examination is positive. I have decreased reflex, I have decreased sensitivity, I have maybe a decreased power. That's a radicular syndrome. Takže původně to vlastně probíhalo tak, že jsme si nabrali anamnézu, určili jsme rozsah pohybu, zjistili jsme třeba, jak je na tom pacient neurologicky, kde je ta bolest centralizovaná a podobně. Pokud to neurologické vyšetření bylo pozitivní, tak jsme pak zjišťovali, jaký vliv to má na reflexy, citlivost, sílu v tom svalu a podobně. A tímto jsme vlastně diagnostikovali ten radikulární syndrom. And then the beautiful thing of the McKenzie system is, of course, we do our repeated movement testing. And we're going to see if we can centralize that leg symptoms or arm symptoms. And if we can centralize it or we get a directional preference, then we're going to call it a derangement. So it goes away, it's still a radicular syndrome,
but based on a derangement which is there. No to, co je krásné na metodě McKenzie, je, že diagnostikujeme hodně pomocí těch opakovaných pohybů, které nám můžou ukázat, zda ten pacient centralizuje, jestli je ta centralizace vůbec možná u toho daného problému, jestli je tam třeba nějaká směrová preference a podobně, a tím pádem si můžeme určit, že se jedná o derangement. To znamená, že to je pořád radikulární syndrom, ale je tam přítomný ten derangement. If you can't find centralization, if you can't find directional preference, then, and it's no, you can't find it, then we're going to call it a radicular syndrome without directional preference. No a samozřejmě, pokud tam k té centralizaci nedochází a pokud tam ta směrová preference není, tak to bude radikulární syndrom bez směrové preference. Do you need to find that out in one day on the first examination? Tak, myslíte si, že je potřeba k tomuhle rozhodnutí, k tomu závěru dojít hned během toho prvního vyšetření, poprvé, co s tím pacientem pracujete? No, you know all that. You can take like 2-3 visits to find that out if you can centralize. So nothing wrong with that. Right? Přesně tak, můžete si na to dát 2-3 sezení a zjistit, jestli ta centralizace možná je nebo ne, a není na tom vůbec nic špatného, nemusí to být hned. Ale, I've got it, yeah. I try to remember always but in another language. Ale, at a certain moment in time, if you don't find centralization and you don't find directional preference, then you need to decide this is not centralizing. It's not needing direction-specific exercises. So you should stop doing that, which is maybe more difficult than finding centralization and using that as a treatment. No a samozřejmě, pokud tady v určitém časovém bodu zjistíme, že tam ta centralizace není a že tam není směrová preference, tak musíme dojít také k tomu rozhodnutí, že pak nemá smysl provádět cviky specificky právě třeba na centralizaci nebo tu směrovou preferenci, protože ten pacient nepotřebuje a v tu chvíli bychom s nimi měli přestat. Což je přesně to, co Hans říkal na začátku, že někdy je těžší něco nedělat, než něco dělat, že vlastně odhalení té centralizace může být vlastně jednodušší proces, než to, že se pak musíme rozhodnout, že tohle nedává smysl a není potřeba to provádět. So, what I see in the practice, and when people do the diploma program as well, they sometimes keep on searching for it and keep on searching and another day and another day and another day, and you're not going to find it, right? So sometimes you need to stop a little bit more early with searching for that. Co často vidíme třeba i mezi našimi aspiranty na diplom, co se děje vlastně v těch kurzech, je, že lidé se pořád snaží tu centralizaci hledat a tak ji hledají den za dnem, sezení za sezením, ale ona tam prostě není. A když tam není, tak ji nenajdeme a v tu chvíli je prostě potřeba změnit ten přístup a změnit tu taktiku. And then we have to keep in mind how active, how reactive is this radicular syndrome. Is it really inflammatory? Or is it not inflammatory at all? So what are we going to do if it's not reacting on a specific exercise? No a pak samozřejmě musíme zjistit, do jaké míry je ten problém reaktivní. Jestli je tam zánět, není tam zánět, jak reaguje na to konkrétní cvičení a podobně. Takže to je další bod toho rozhodování. So what I want you to do is look with your neighbors. You may discuss, that's way more fun. Look at your neighbors to Kate, the case study you just got. Teď se pustíme do první kazuistiky, bude to pacientka Kate, můžete to dělat klidně ve dvojicích, to bude možná interaktivnější a zábavnější a podíváme se tedy na její případ. Right? And the first thing I want you to look at is what is the classification for Kate? A úplně nejdřív bych vás poprosil, abyste si zkusili tuhletu klasifikaci právě na Kate. Right? So few minutes to find out. Takže si dejte pár minut a zkuste se na ní podívat, na co přijde. No, not you. Right. Yeah, no, I'm not. If I teach, it's always like. It's perfectly fine. I can adjust. Yeah, whatever is good for you. But it's nicer. Well, it's nicer to speak a little bit. Yeah. I had one time in Italy. Was a professional translator as well. He said, go on for 5 minutes. Yeah, we can do 10. Jesus, I am impressed. Thank you. To get my Kate in English.
Only in web. So this is how we analyze. Just one thing to add to this task. Right? One thing to add, if you say this is the classification, try to think about how sure you are today that this is the classification. Tak ještě jedno doplnění k tomu cvičení. Jestli dojdete k nějaké té klasifikaci, kam byste tu Kate podle toho našeho schématu zařadili, tak se zkuste i určit, do jaké míry jste si tou diagnózou jisti v tento moment. In other words, is it fitting totally? Do you think, well, this is an easy one, I'm gonna tell this patient this and this? To znamená, jestli je to za vás prostě jednoduchý, jednoznačný případ, 100% je to tak, jak si myslím a jdu to pacientovi říct. Do you know what it is? You don't know what it is. You have to read, that's the shitty thing of being in another language. You don't know when they start talking social. Yeah, you can read. As long as there are pointing in the paper, I would say it's expert discussion. Do you have the time? I do. No Yeah. idea. Oh, we're halfway. Okay, so what is the classification of Kate? Tak, jaké je to zařazení? Jaká je ta klasifikace u Kate? Na co jste přišli? Derangement. Why do you say that? Proč to říkáte? Proč si to myslíte? There is directional preference. There is directional preference on extension. Ano, přesně. Směrová preference u extenze. How sure are you? 100%? Do jaké míry jste si jistí? 100%? No. No. Oh, I was. So já why jsem si not? byl 100% jistý. Zajímavé. Proč ne? Proč ne 100%? What is the things which are not that? Co vám tam nesedí? Sorry? Sleeping disorder. Yeah, so it could be on the drivers of pain, a sleeping disorder, it could be just the pain which wakes, I think it's the pain which wakes her up, maybe not. But so that's more on the psychosocial area. Good that you see that. But is there anything in the classification itself where you think, it's a derangement, but if it's a derangement, I would like to see this or that. Přesně tak, jsou tam ty problémy se spánkem, to je jedna věc, je prima, že jste si toho všimli. Nevíme, jestli budí ta bolest, nebo jestli je to něco jiného, může to být zase způsobeno těmi psychosociálními faktory, to teď nevíme. Ale když se podíváme na tu klasifikaci samotnou, když si řeknete, dobře, je to derangement, ale možná mi tam něco chybí, kdyby to byl klasický derangement, chtěl bych tam vidět to a to. Máte tam něco takového, co vás napadá? Prosím? The improvement and the mechanical. Yeah. Sorry? Yeah, there is no mechanical response, which means what are the mechanical baselines? Přesně tak, není tam ta mechanická reakce. In this case, what are the mechanical baselines? Co bychom tady teď chtěli vidět? Range of motion and? Přesně tak, že rozsah pohybu a? No, it's also the neurology, right? So you can argue if that's mechanical. We always say the mechanical baselines are neurology is range of motion
and if a patient is in a shift or not. So the acute deformities. Přesně tak, takže musí tam být ještě zahrnutá ten rozsah pohybu, neurologie a případné deformity. So you miss that. Mechanically it's not changed. Well, maybe you only did one set of extension and so you don't need to think, whoa, it's going wrong, but it's something which should trigger you a bit. Right? Přesně tak, takže to možná není ten 100% soulad, možná je to tím, že jste udělali jenom jednu sadu těch extenzí a nebylo to úplně 100%, ale je tam něco, co nám úplně nesedí. There was already said sleeping disorder, maybe, so we need to keep an eye on that. Is there anything else where you think about other drivers? Už tady byl zmíněn ten spánek, takže to je určitě něco, na co bychom také měli dávat pozor. A ještě nějaký faktor, ještě něco? Abnormal walking, where do you find that? Abnormální chůze, kde pak ji máme? Oh, what does that mean, abnormal walking? Co to znamená? Why is that question there, gait? What do you want to find out there? Co chceme vlastně ověřit, co chceme zjistit? Proč je ta otázka vůbec v tom dotazníku? Yeah, good. So it's or peripheral motor neuron problems, being weakness, or it could be central motor neuron problems. All right, here it's like, let's say it's peripheral motor neuron problems. Jestli ten problém je vlastně centrální nebo periferní, to znamená nějaká periferní slabost nebo spíš něco, co se týká CNS. So gait is not about what happens in gait, because we already asked that in walking. Do you get better or worse walking, right? Is there any other driver? Můžete trošku víc nahlas, tak není slyšet. I was interested in the fact that she uses pain medication for her pain and that it changes after she takes it. So maybe if it wasn't neurologically based, then she wouldn't be responding to taking pain meds for that. Yeah. So so she takes an anti-inflammatory, ibuprofen, and that works. So maybe there is some inflammatory going on there, right? And that could maybe explain the sleep problem as well, because that's really typical for that. But is there any other psychosocial things you would look at? Přesně, je tam zlepšení potom i balginu, takže je tam možná nějaká reakce na ten zánět, protože je to protizátěntlivý lék a tím pádem je možné, že to funguje takhle, ale je tam ještě něco z té psychosomatiky nebo psychosociálních faktorů, co je tam důležité? In the back. It's not really psychosomatic, but it's the correction of posture. Right. Changes in her posture. She responded positively to extensions. So, what's the question exactly? Takže ještě jednou, jestli můžete znovu. Maybe this goes also in the opposite direction, she says. It worsens. Yeah, worse in posture correction, and that is related to? A to je spojeno s čím? She responded positively to extensions, right? Yeah, she's reacting positive to extension in lying. Extenzi v leže konkrétně. Right? So maybe that loading is a difficulty there, right? Takže možná ta zátěž je tam ten problém. Yeah, so she really wants to have an MRI. A lot of my patients want to have an MRI because then they know what's going on, right? So there is some cognitive factor there which we maybe need to address. And of course, if she comes back the next day and her leg pain is gone, mostly that question is gone as well. Right? A samozřejmě pacientka si žádá nějaké speciální snímkovací metody, chce na rezonanci, spousta těch pacientů to tak má, takže možná je tam i nějaká kognitivní zátěž, chce vědět, co je špatně, má obavy, to je možná taky něco, s čím je potřeba nějakým způsobem pracovat a samozřejmě, jestli pak proběhne ta rezonance a pacientka se vrátí a bolest bude pryč, tak to máme víceméně vyřešeno. So Kate came back after 2 days and she did her exercises and was sitting with the roll, but not always. She had some problems with that. Sometimes she forgot and sometimes she didn't like it. Well, that's reflecting back on posture correction as well, isn't it? Tak, Kate se nám vrací po 2 dnech, dělala, co měla, cvičila, co jsme jí zadali. Někdy seděla s válečkem, ale někdy ne, protože se jí to nelíbilo, nebylo jí to příjemné a to, myslím, taky trošku napovídá něco o tom držení těla, o postoji. And she now is disappointed because her exercises were not giving her the same response as she had in the practice.
No je trošku zklamaná, protože nemá pocit, že by se ta cvičení projevila tak, jak si žádá. So now she was doing extension in lying, and that decreases calf pain. So she had now leg symptoms, where she started yesterday without leg symptoms, by the way. So decreased calf pain, increased lumbar spine pain, but she's not better as a result, and there was no effect on the neurological or range of motion. A vidíte, že jsme prováděli tedy extenzi plehu, která snižuje bolest v lítku, nicméně to je novinka, předtím tam vlastně symptomy v nohou nebyly a tady vidíte vlastně ten zbytek toho, jak to vlastně probíhá, když s ní provádíme to vyšetření. So questions to you is, what is now your diagnosis or classifications? What would you like to test as well? And is there anything you need to educate to her? Right? Tak, So otázka na vás teď je, jestli se minute nějakým to answer způsobem that. mění vaše diagnóza, jak byste ji klasifikovali teď, jestli je třeba nějaký další test vyšetření, které byste navrhovali provést a co budete komunikovat pacientce. Okay, think about that. Dejte si Discuss klidně that with your minutku, neighbor. klidně to zase probeďte Otherwise se it gets so sousedem, quiet. zamyslete se. So you just write down some words I use. And then, Well, it's a special technique that we learn at university. right. Just So you most don't important want to tell ideas me to- how you do it. I can tell you if you're interested. I'm not going to take over your job. You never know. So what's the diagnosis now? Tak, jaká je vaše diagnoza teď? Pořád by to mohl být derangement, tady zaznívá. Well, you say it nicely. It still could be a derangement. Říkáte to velmi pěkně, mohl by to být derangement. Now, why do you say could? Proč říkáte mohl by? Sorry? Could and couldn't. Yeah. Could? Yeah, it's like that. It's not that strict anymore, is it? Není to tak jednoznačné už. Because what didn't you find? Protože co jsme tam neodhalili, co jsme nenašli? Centralization. Yeah, centralization, no directional preference. It's no better. Nemáme tam centralizaci, nemáme směrovou preferenci, takže se nám to nelepší. Right. So what would you like to do? What would you like to test? This is what is happening. What would you like to test? Co tedy navrhujete ověřit? Co budeme testovat? Prosím, jeden a já mám jenom jeden. I heard it already. You heard it already, Yeah. great. Okay. Overpressure, right? Overpressure. Good. Přetlak, skvěle. And what would you educate as well? A co budete tedy komunikovat Based on the pacientce? information. Jak ji budete edukovat? Co jí řeknete? Aha, we tell her to be more disciplined with the exercises. You should be more disciplined. Měla byste být důslednější. That's paní gonna Nováková. make a good therapeutic To bude mít alliance. radost. Ta bude spolupracovat jedna báse. Tak. Well, in the manosphere, I think it's going that way. Anyway, so she did her exercise, wasn't it? She was doing Ale her ona docela exercise. cvičila. Když se podíváme, s čím přišla po těch 2 dnech, tak něco jako dělala, což? Where would you have? So you would do more overpressure. Agree on that. What else would Takže you look víc at? přetlaku, dobře, co ještě budeme hledat? Co Where další? did she have a problem? S čím měla problém? Kde byl problém? Yes, in sitting. So you need to have a look in sitting. Maybe she's just using her role in a stupid way or Takže je whatever. potřeba podívat se, jak sedí. Třeba špatně používá ten váleček. Okay. So what we did was adding therapist patient overpressure, and now she decreased calf pain, increased back pain, and she got better. Beautiful, right? Takže jsme přidali přetlak a vidíme, že se nám snížilo lítko a je to celkově lepší. Again, no effect on neurology, no effect on range of motion. Bez efektu nebo bez dopadu na rozsah pohybu. So questions, what's the classification? Did this patient centralize the pain? And what's her homework? Tak a Half zase, a minute. jaká bude klasifikace, je tam centralizace a co dáme pacientce za domácí úkol? 0,5 minuty na vaši rozvahu.
So what's her diagnosis? Tak co ta diagnóza? Derangement. Could it be derangement or is it derangement again? A teď mohl by to být derangement, nebo je to derangement? Could be. Okay. Why do you say could be? It's better, isn't it? Proč zase tam udali? Tady se nám to lepší, no. Does it centralize? Centralizuje? Ne. Who said yes? Kdo řekl ano? Na tu Okay. centralizaci? It is centralization, they say. Some people are raising hands. It decreased calf pain, Snížila Right. se nám bolest v lítku decreased calf pain, and increased back pain, and it's better. a zvýšila se nám bolest v zádech. Is it centralized or not? Lepší. Je to centralizace nebo ne? All right. Mirek, Mirku, it's not. není. What do you miss to say it's centralized? Co nám chybí, abychom mohli říct, že je to centralizace? There shouldn't be any pain in the calf. Yeah, so it should abolish at least in the calf or somewhere, Přesně. right? V lítku by to mělo pominout. Well, that's centralization if the pain moves towards more central area. Agree on that? Když se bolest The people who přesouvá do said centrálnější yes, oblasti, je it's to centralizing. centralizace. Takže někdo So říkal it's, ano. how is this called? Takže jak se tomu říká? It's not centralization, but Není to centralizace, ale directional preference, je to right? směrová preference. Which is related to derangement as well. So Která that's not. samozřejmě také souvisí s derangementem. So what's her homework? So we did therapist over pressure, patient over pressure. Tak. What's her homework? Dělali jsme přetlaky, co dostane za domácí úkol? Aha, overpressure. Yeah, over pressure, but how? Aha, ale jak? With the band? Yeah, it could be necessary to use a belt. Of course, you could go from patient overpressure, therapist overpressure, and measure patient overpressure again. And if that's working, you can go in there, but maybe you need a belt. Bude potřeba pomůcka, bude potřeba pásek. Velmi pravděpodobně. Right. So Kate comes back. Is that this? Yeah. Já. Kate comes back the same in the next visit. No change in pain intensity or location, and no change in neurological and range of motion. Tak Kate se nám vrací na další sezání a je na tom úplně stejně. Takže žádná změna, co se týče neura, co se týče intenzity bolesti, co se týče rozsahu pohybu. So you were checking extension and lying with belt fixation, how she did that, and she did everything right and very precise, right? Ověřili jsme si, jak cvičila, ukázala nám extenzi v leže s fixací páskem a dělala všechno správně. But there was no effect on anything. Ale nemělo to vůbec žádný vliv na cokoliv, je na tom úplně stejně. So what's your diagnosis now? Tak co diagnostikujete teď? It could be derangement, you say. Yeah, but now it's could be a derangement. Do you agree? Teď je to spíš taky asi možná trochu někdy by to třeba mohlo být derangement, ne? So what will be your next step? Tak jaký je další krok? Yeah, everybody wants to go lateral, don't We we? want to go lateral, přesně, půjdeme laterální. So we go lateral. Oh no, sorry, I made a mistake. First we do extension mobilization because that's the last step in our sagittal plane area. Ale ještě předtím samozřejmě mobilizaci v extenzi, protože to musíme udělat předtím, než půjdeme pryč z té sagitální roviny. It was increasing pain now and no worse, zvýšila a je horší. right? Není zhoršení? No worse, you said. I said no worse, yeah. No worse, je, bez horšení. And it's not there? It should be no worse. Increase no worse. Není zhoršení. So we went from, let's look back, we went from an exercise makes it better. Then the same exercise made no better. Then more force made it better. Then more force for a longer time, no effect. Now we get an increase, no worse. Does it go the right way? Tak když se to teď projdeme, tak jsme vlastně udělali nějaké cvičení, pak se to zlepšilo, pak dělala to stejné cvičení doma, nezlepšilo se to, pak jsme přidali sílu, zlepšilo se to, pak ale po delší dobu s těmi stejnými cviky se to zase nelepšilo. Jdeme správným směrem? And most important here is to keep an eye on range of motion and neurology. It's not changing at all.
A tady je potřeba se ještě zaměřit na ten rozsah pohybu a to neuro, protože tam se nám to vůbec nemění. So I would say the diagnosis would be could be a derangement. Takže teď se od toho derangementu trošku vzdalujeme. So what other test do you want to do? As we said, we want to go lateral. Takže jaké další testy? Půjdeme laterálně. So Kate did extension in line with hips of center to the left, and she feels worse now, and there is no effect on neurological and range of motion. Tak, jak vidíte, Kate tedy zacvičila extenzi v leže, spánví mimo střed a pociťuje zhoršení a opět bez vlivu na range of motion a neuro. So from better to no effect to no worse to worse. Right? Takže vlastně od lepšího přes žádnou změnu až k zhoršení v podstatě postupně. So what's your diagnosis now? Tak, co vy na to teď? Jaká je diagnoza teď? Pořád by to mohlo být derangement. It still could be derangement, someone said. Still could be a derangement. So what would be your next test? Co testovat dál? Rotation and flexion. Good. Rotace a flexe. Of course you may test that. Right? No problem with that. But I call this do more, get less pattern. Tomuhle já říkám vzorec, udělejte víc, získejte méně. So we do more and more and more, and we get less and less and less. Takže my pořád děláme víc a víc a víc, ale ty výsledky jsou vlastně slabší a slabší. Well, if I want to buy some chocolate, and I pay 10 euros for it, and I get a nice pile of chocolates, the next time I want to have the same at least for my 10 euros, not less, and less and less and less. Is that okay? A to není fér, protože když si koupím za 10 euro hezkou tabulku čokolády, tak až přijdu do krámu příště s 10 eurovkou, tak budu chtít zase tu stejnou tabulku, že jo? Ne míň a míň a míň. So nothing wrong testing flexion rotation as a sort of last step, but I've lost the case already. Right? I wouldn't test anymore because it's not going to change. Because your neurology is not changing, your range of motion is not changing, and you do more and more and more, you get less and less and less. So that pattern, I hope you got in your brain today, if you didn't have it, because that's an important one. And after seeing like more than 15,000 radicular syndromes, I'm sort of thinking that I can say that, right? Tak určitě ještě zbývá otestovat ty flexe a rotace, ale já třeba osobně už bych je ani netestoval, protože vidím, že se tam vyskytuje tenhle ten vzorec, že vidím, že čím víc toho vlastně dělám, tím menší jsou ty dosažené výsledky. Takže tohle je vlastně i vzorec, který já bych vám chtěl teďka předat, že vlastně tím, že jsme viděli, že se nám nelepší neuro a nelepší se nám rozsah pohybu, vidíme, že je to přesně tohle, že za větší úsilí získáváme vlastně menší dopad na toho pacienta a to je něco, co je potřeba dostat do hlavy. Right. Do I need to go back? Mám se vrátit? So, yeah, I put this in, but we only have 10 minutes left. Is that correct, Mira? Už máme jenom 10 minut, nepletu-li se. No, we actually have till 15:15, I think, right? Sorry? Are we 5 minutes late already? Are we? Nemáme do čtvrt náhodou? Do čtvrt, jo. No, we still have enough time. You can even So how much slow down. time do I have? Just We to wrap up at 25 minutes. 25. So 25 Oh, right. Okay. So now we talk about radicular syndrome, and the nice part of radicular syndrome, it's not that difficult because you can do what you want with the radicular syndrome. And I'm not talking about a derangement radicular syndrome or a radicular syndrome without directional preference. You can do what you want with them because you have an 80% result anyway. Tak teď si pověnujeme tomu radikulárnímu syndromu a dobré na něm je, že to vlastně není tak složité, protože je tam skutečně dobrá prognoza, dobré zlepšení až 85%. A tady teď nemluvím o tom derangementu, ani o tom radikulárním syndromu bez směrové preference, ale zkrátka není to tak složité, co se potom toho zalečení týče. Natural history in radicular syndrome for herniated discs is really great. U vyhřezlé destičky je třeba ta prognoza velice dobrá. And if I'm speaking at the Dutch conference for physical therapy, I always ask, so what are you doing with radicular syndrome? They're not McKenzie trained mostly. No a když mám nějakou přednášku na nizozemských konferencích, tak vždycky v téhleté části prezentace se ptám kolegů, co dělají, když je přítomen radikulární syndrom, jak k němu přistupují. A většinou jsou to lidé, kteří nejsou zběhlí v McKenzie. So what will be the answer, you think? Co myslíte, že What do odpovídají? physical therapists do? Fyzioterapeuti tak obecně. Operace? Surgery? Motor control, core stability. You need to have big, good muscles to control your střed spine. těla,
zlepšit držení. So they ignore a pile of evidence that is saying that motor control and core stability on radicular syndrome based on a herniated disc doesn't have any influence at all, right? Takže ti vlastně úplně pomíjejí fakta, která nám říkají, existují vědecké důkazy pro to, že vlastně posílení stability středu těla u radikulárního syndromu, který je založený na vyhřezlé plotnice, nemá vůbec žádný efekt. So then I asked them, how long does it take to get better by motor control training? And they will say, of course, we train muscle, so that's three months. Right? A pak se jich ptám, jak dlouho to trvá, než se ten pacient zlepší díky té motorické kontrole, díky posílení toho svalstva. Oni říkají, no tak jsou to svaly, tak 3 měsíce. And then I'm going to ask, what's your result? How many people do you treat well with that? How many people maybe need surgery at the end? A já se pak ptám, jaké máte výsledky? Kolik lidí se vám takhle zlepší a kolik pak musí třeba na operaci? Well, they say, it's 80%. No, oni mi říkají, no tak třeba 80%. I said, that's beautiful. A já říkám, tak to je fajn. Can you put on your light? Your light. So I use the white light therapy. So I asked the patient to look 5 minutes into white light. Poprosím pacienta, aby 5 minut upřeně hleděl do bílého světla. And it should be done very specifically, like every day in the same time, A že okay? to musí dělat velmi specificky, každý den ve stejnou hodinu 5 minut. And then after 3 months, I'm going to measure my result. A po 3 měsících si změřím, jestli mu to pomohlo na ten radikulární syndrom. But of course, they have to pay me at front. Samozřejmě musí zaplatit dopředu, to se rozumí samo sebou. And my goal is if you didn't get better, you get your money back. Samozřejmě nabídnu plnou záruku, pokud se syndrom nezlepší, dostanete zpět své peníze. So do you know how much money I get with A that? víte, kolik na tom vydělám? 80% of the money. 80% té investované částky. It's a beautiful treatment. Skvělá léčebná metoda, doporučuji. But, right, so what we do know from natural history of radicular syndrome, and again, it's not about the derangements and the non-derangements in here. It's that most of the people, they will get some back pain first, and then they have this maximum leg pain, right? And that maximum leg pain stays on for a while. And mostly it's in between 6 to 10 weeks that you are in that maximum pain. Co většinou vidíme u toho radikulárního syndromu i u velké většiny těch pacientů, kteří se nám potom spontánně uzdraví, je, že u většiny to začne v zádech a pak se nám ta bolest přesouvá do nohy, kde se vlastně maximalizuje a tam v té maximální míře té bolestivosti to vydrží takových 6 až 10 týdnů. And that's based on inflammation around your nerve root and in the disc material which is popped out. A to samozřejmě souvisí se zánětem kolem toho nervového kořene a také v té destičce, která je vyhřezla. And that's necessary to get better. You need that inflammation to get better, to get rid of that disc material, extrusion or sequestrated material. A tady je samozřejmě potřeba, abychom nejdříve zmírnili ten zánět, aby se nám ten pacient mohl zlepšit. But then often during that 6 to 10 weeks, all in a sudden it gets better. Ale co se děje pak je, že v průběhu těch 6 až 10 týdnů se nám to začne lepšit, z ničeho nic. And that's in 80% of the time. A tak to skutečně probíhá v 80% těch případů. This area here, if your pain stays on and on and on and on, it doesn't get better after 6 to 10 weeks. From that area we don't know too much in evidence. Co se týče té červené části toho grafu, to znamená u těch pacientů, kde to po těch 6 až 10 týdnech neustane, nezlepší se to a ta bolest je nadále intenzivní, tam bohužel nemáme příliš velké penzum těch vědeckých důkazů. There is a little bit of evidence that if you have 16 weeks maximum leg pain, then the chance that you will get better on your own is only 10%. Existují studie, které ukazují, že pokud ta maximální bolestivost v té noze přetrvá po 16 týdnů, tak máte jenom 10% pravděpodobnost, že tam dojde k tomu spontánnímu zlepšení. So to make that maybe more logical, if you have 100 patients, 80 will get better on their own. Tak abych to znázornil ještě logičtěji, tak pokud budeme mít soubor 100 pacientů, tak 80 z nich se nám zlepší samo od sebe. So from that 20 which go on with pain and pain and pain, only 2 will get better on their own. Ale z těch 20, kteří nám zbydou, kteří tu bolest mají i po těch 6 až 10 týdnech a pociťují stále, tak se nám spontánně uzdraví jenom 2. So that doesn't say that you can't treat them. You can go in here after 4 months and you can find centralization.
So, but it's not getting better on its own. A to samozřejmě neznamená, že s těmi nemůžeme nic dělat, že jim nemůžeme pomoci. Samozřejmě můžeme dál vyšetřovat a je možné, že se tam objeví časem ta centralizace, ale znamená to zkrátka, že tam nedochází k tomu spontánnímu uzdravení. In all the radicular syndrome patients, you're going to find in the literature, you're going to find that 30 up to 70% will be a derangement, depending on where you work. A když si vezmete všechny pacienty s radikulárním syndromem, tak na základě vědecké literatury víme, že 30 až 70% z nich bude mít derangement. Záleží to potom na tom, s jakou skupinou konkrétně pracujete. All right. So what we're going to talk about now and going to have a look in another case study in a few minutes is looking at inflammation. Teď se budeme zabývat tématem zánětu a podíváme se na něj i v rámci další případové studie. And why is that important? Tak a proč je zánět důležitý? Because what I do see is that a lot of people keep on testing and keep on going and keep on pushing and pulling there where the whole area is inflamed. Já totiž v praxi často vidím, že spousta fyzioterapeutů neustále testuje a dál tahá, tlačí a podobně, ale dělají to i přesto, že je tam třeba velký zánět. So if I bang into her, Petra, I'm not doing that, and she get a bruise, and I keep on touching it, and I keep on doing, hey, I'm nice to meet you again, and meet you again, it stays bruised, right? Takže pokud mě Hans teďka praští a mě se udělá modřina, ale on bude pokračovat v tom pohybu, který tu modřinu způsobil, tak samozřejmě ta modřina tam pořád bude. Spontánně se neuzdraví. So maybe if it's inflamed, it's necessary not to push and pull it. Takže to nám taky říká, že pokud je přítomen zánět, asi by se vyplatilo neprovádět tam žádné tahy a tlaky. Nechat to v klidu. And there is not much published on how you clinically recognize inflammation in radicular syndrome, but this is a study which has done that. A opět těch vědeckých důkazů o tom, jak klinicky rozpoznat zánět přítomný u radikulárního syndromu, není úplně mnoho, ale tady máme jednu takovou studii, která se právě na to zaměřovala. So the reference is up here. It's from John Ford from the Melbourne University in BMC in 2020. Nahoře vidíte konkrétní název a autory té studie, je to tedy John Ford Univerzita v Melbourne a je to z roku 2020, pokud byste si chtěli dohledat. And what he did, he's a physical therapist, but he did a study where he looked at what's inside disc material close to the nerve root if there is a herniated disc. A to je tedy fyzioterapeut, který v rámci této studie zkoumal, z čeho se vlastně skládá ten materiál, který je uvnitř té vyhřezlé protínky, co tam vlastně je. And he looked at how many inflammation markers were there in that area. Díval se vlastně, jaké zánětlivé markery jsou tam v této oblasti přítomné u různých pacientů. And the nice thing he found out was that in some patients there were really a lot of inflammation markers there, a lot of stuff there which could inflame the nerve root, but also that disc material. No a co zjistil? Zjistil, že u některých pacientů byla přítomná celá řada těch zánětlivých markerů, které samozřejmě pak mohly vést k zánětu jak toho materiálu uvnitř té ploténky, tak toho kořene. And then what he did was what made me happy. He was looking at what do those patients say when they have a lot of inflammatory markers there. No a co mě potěšilo, bylo, že také zkoumal vlastně, co říkají ti pacienti sami, tedy jejich subjektivní výpovědi, pokud jsou to ti pacienti, kde je spousta těch zánětlivých markerů. And this is easy because it's all in our assessment form. A to se zkoumá jednoduše, protože to všechno máme v rámci těch anamnestických nástrojů, v rámci těch formulářů. So this is a prediction model which is predicting if you have inflammation around your nerve root. Takže je to vlastně takový predikční model, který dokáže predikovat, jestli kolem toho nervového kořene je zánět. And this is the model. If you have back pain, less than 5 out of 10, it doesn't say anything about leg pain, but back pain, 5 out of 10, less than 5 out of 10. A tohle tady vypadá, jak vypadá vlastně ten nástroj, jak vypadají ty jednotlivé indikátory. Vidíte, že je tam bolest zad menší než 5 z 10, není tam nic o bolesti nohou, ale tedy to kritérium je bolest zad. So mostly we ask about how much pain do you have in your back and your leg. Patient got worse a day after injury. Takže tady se to zjistí vlastně velice rychle, prostě se pacienta zeptáme, kolik z 10 pociťuje v těch zádech. That's the only question I don't like because my patients don't know. I see a lot of chronic radicular
where it's a year ago that they got it. They don't know what was going on the next day. Vidíte, že druhý indikátor je, zda se příznaky zhoršily den po úrazu, a to je otázka, která mě osobně úplně nevyhovuje, protože mám spoustu chronických pacientů, kteří ten radikulární syndrom mají už třeba rok a nevybavují si zkrátka, jestli druhý den hned potom to bylo horší nebo ne. So in our clinics we rephrased that question into how long does it take if you load yourself too much? If you do some sports, how long does it stay? Is it painful after? And if it's more than 3-4 hours after, we say that as a yes. Right? Takže my na naší klinice se ptáme maličko jinak a ptáme se, jak dlouho po zátěži pociťuje ten pacient zhoršení té bolesti. Když třeba hodně trénuje, jde někam cvičit, tak jak dlouho potom ho to bolí více. A pokud je to více než 24 hodin, tak je odpověď na tu druhou indikační otázku ano. If you have a major loss of flexion, no a pak je to dosah pohybu tady. is the next item. And then you should score 3 of the 4 questions, where you see only 3 questions here. But I will tell you the fourth one. A pak vidíte, že tam máme ještě skóre klinického zánětu založený na 4 otázkách. My vidíme na slajdu jenom 3, ale já vám řeknu, jaká je ta čtvrtá. So one is, do you have constant pain, which we always ask in MDT. Takže za prvé pocitujete konstantní bolest, což je klasická MDT otázka. How's your first hour in the day? Is that the worst hour of the day? Like 60 minutes, stiff, painful? Jak se cítíte první hodinu po tom, co se probudíte? Je to nejtěžší hodina z toho dne, jste stuhlí, bolí vás to nejvíce a podobně? So we ask our daily rhythm, so it's already in the form as well. AM, I will put, how long does it take you before you are in shape a bit? Well, it takes 1.5 hours. Then it's plus 60, and I know that it's long, right? A to je vlastně otázka na ten denní rytmus, která je i v tom formuláři, to znamená, zeptám se, jak dlouho vám to ráno trvá, než se dostanete do formy, než se trošku rozhýbete, a když mi pacient řekne, no tak asi 1.5 hodiny to zabere, než se malinko rozhýbu, než přejde ta stuhlost, tak by to bylo pozitivní. Third question is, does short walking ease your symptoms? So like 50, 100 meters, is that helping you? Do you choose to walk very short distances to get a little bit less pain? Třetí otázka cílí na to, zda krátká procházka ty příznaky nějakým způsobem zmírňuje, jestli když se pacient třeba 500 metrů projde, tak je mu potom líp, jestli to dobrovolně třeba i dělá. So if the patient say, no, it's not helping me, then it's not a positive sign, but it's a positive mark there, right? Takže když pacient řekne ne, nepomáhá mi to, tak je to vlastně zase pozitivní marker, pozitivní znak, v rámci toho je to negativní záležitost samozřejmě, ale pro nás je ta odpověď ano a je to tedy pozitivní. And the last question is significant night symptoms. A ta čtvrtá otázka, kterou tedy nevidíme, jsou závažné symptomy v noci. And in his study, significant night symptoms meant to be you have to go out of bed or you have to take some pain medication to fall asleep again. So it's not that one who's turning around, wake up, and then sleeps further, right? You need to do something. V rámci té studie, na základě které byl ten nástroj vytvořen, ty závažné symptomy v noci byly definovány tak, že se ten pacient musí buď zvednout z postele, nebo si dokonce vzít nějaký lék na to, aby zase usnul. Takže to neznamená to, že se v noci probudí, chvíli se převaluje a pak zase zabere. Musí to být skutečně buď, že se zvedne, nebo že si dokonce musí něco vzít. Question. I'd like to ask, would you consider in 1 year lasting or acute pain and inflammation like possible driver of the pain still? Oh, yeah. Because mostly it's a flare-up. So they did it a little bit better, and now it's really bad again, right? Otázka na to, jestli i při chronickém radikulárním syndromu, který trvá třeba už rok, může být právě zánět to, co je tam přítomno. A Hans odpovídá, že to může být takový ten flare-up. To znamená, že ten zánět se dostane na nějakou nižší úroveň, chvíli tam vydrží, ale pak zase kvůli nějakým příčinám nabide a vystřelí nahoru. Actually, I love those more than the acute ones because there I have to hesitate if we do transforaminal injections because we need the inflammation to go on to reduce the herniation. Where after a year I don't have to worry anymore. Right? To je vlastně kolikrát lepší z hlediska terapie než ty akutní, protože tam musím trošku přemýšlet, jestli už nasadit tu injekci nebo ne, vzhledem k tomu výhřezu. So 3 of those 4 questions positive is a positive clinical inflammation score. That's how we called it. Takže to jsou tedy ty 4 otázky a ve chvíli, kdy odpovíme na 3 z nich ano, pozitivně, tak máme vlastně splněné to skóre toho klinického zánětu. Something really went wrong because this prediction model has a sensitivity of 99%. Sorry, it should be in the behind sensitivity. Tady se nám vyskytla malá chybka, protože ta senzitivita má být 99% u tohoto modelu. Specificity 92%, which is really high as well.
Specificita 92%, což je také velmi vysoká hodnota. And it predicted 92.3% of the patients having a high level of inflammation markers. A také, jak vidíte, vysoká přesnost té predikce u těch, kde máme přítomny ty zánětlivé markery. Right. So, the next task you have to do is looking at the next case. I think we have a question. Sorry. So it means that the patient should have all the 4 symptoms to have this kind of sensitivity. No, three of the 4 last questions and the upper part, right? And then you predict with 93% sureness that there is a lot of inflammation going on. And I do see, of course, patients where you have 5 items positive or 4 items positive. But it screens the patients who have nothing positive. Yeah. And that goes a little bit beyond this part. So, sorry, is that too long? Or not? No, So if it's not inflamed, then don't use anti-inflammatories. Then don't use injections. Well, I can tell you, my anesthesiologists in my clinic have really difficulties with that. I say, well, it's not inflamed. Why would you use corticosteroids to reduce inflammation, which is not there? And then they start to say, it didn't help. Yeah, of course not. It was not inflamed. It's stupidity. And they have to hear that from a physical therapist, which is maybe the most tricky part, right? Takže ještě jednou ke shrnutí toho nástroje musí být tedy splněna ta horní polovina slajdu, to byly ty indikátory, a pak 3 ze 4 těch otázek musí být zodpovězeny pozitivně, abychom mohli určit, že na 90% je u toho pacienta velmi výrazný zánět. A samozřejmě ne u všech těch pacientů to bude takhle jasné, někdy to budou třeba hraniční případy a podobně, ale pak to má dost zásadní dopad třeba i na tu léčbu. Protože ve chvíli, kdy tam není přítomen zánět, tak nedává smysl používat protizánětlivá léčiva, třeba kortikosteroidy, nasazovat injekce a podobně. A musím říct, že třeba v praxi u nás na klinice s tím mám dost zásadní problém, protože když říkám, že teda nebudeme používat kortikosteroidy, protože tam prostě není zánět, tak se kolegové často spečují, pak ty kortikosteroidy třeba nasadí, zjistí, že to nezabralo, a já říkám, tak samozřejmě, že to nezabralo, protože ten zánět tam prostě není. Unbelievable. So on the one side, we have therapists who pull and push on inflammatory people, and we have anesthesiologists who put corticosteroids in people who don't need them. So we need to level up there, right? Takže na jedné straně máme ty fyzioterapeuty, kteří pořád testují, tlačí, tahají, i když je tam ten zánět, a vlastně to tím zhoršují nebo nezlepšují. A na druhé straně máme anesteziology, kteří třeba nasazují kortikosteroidy, když to vůbec není potřeba, tak tam to bude potřeba malinko vyrovnat. Still have a question on this? Máme pořád otázku tady k tomu, prosím. Okay. Another one over here. Aha. V případě té Kate, vlastně anamnéza říká, že teda 10 měsíců už má ten problém, takže nemůžeme asi očekávat tu spontánní úzdravu, ale už musíme jít na další. Given Kate's anamnesis, given the history, she has been suffering the symptoms for 10 months already, so here we cannot really foresee the spontaneous recovery probably, and we would. No, we need to do something. Yeah. Ano, budeme muset intervenovat, přesně. Well, and that's of course not black and white. So I did a randomized controlled trial with radicular syndrome patients, and we had to divide the patients into the people who got this combined therapy, MDT plus injections or surgery. And even on the surgery part, where people had at least 15 months radicular syndrome, on the surgery part, some people all in a sudden got better and didn't end up with surgery. So it's always possible, but the chance is 10%. Right. A samozřejmě to není tak černobílé, protože já jsem třeba dělala jednu randomizovanou kontrolovanou studii, kde jsme měli pacienty s radikulárním syndromem, které jsme měli rozdělované na ty, kteří šli na operaci nebo měli jít na operaci, a na ty, u kterých jsme nasadili kombinovanou terapii MDT a injekce. A i u těch, co byli vlastně určení na tu operaci, kteří už měli ten radikulární syndrom třeba 15 měsíců, se nám najednou někteří zlepšili a na tu operaci nemuseli. Takže samozřejmě ta šance je tam vždycky, ale bude to velmi nízké procento těch lidí, kteří budou do té skupiny spadat. Okay, we have 5 minutes. Find out if Miss P is a high or low reactive patient, which is not that difficult. Zjistit, jestli paní P je vysoce nebo nízce reaktivní pacientka. To by mělo být poměrně rychle. And then you have to think, high or low reactive doesn't say anything about the classification. It does say things about inflammation, right? A pak by mě zajímalo, jestli ta reaktibilita u té pacientky má nějaký vliv buď na to zařazení v rámci té klasifikace, anebo you said classification Or diagnosis, I think. Anebo na té diagnoze. I talk too much. That's perfectly fine. So
I will tell you, she's highly reactive, and it's all over the place, right? If you look in her. So think with your neighbor, because we're running out of time. Think with your neighbor, what would you do how would you test her being very inflamed, but you still don't know if she's a derangement or not? So how would you test, and maybe what tests would you do? Right? Tak, já vám prozradím, že ta reaktibilita je tam hodně vysoká, možná už jste to z té anamnézy i vyčetli. A zkuste se teď poradit se sousedem, jakým způsobem byste si ji otestovali, když budeme předkládat, že v jejím těle je vlastně přítomen zánět, je hodně zanícená, ale zároveň ještě nevíme, jestli je tam derangement nebo ne. So do you translate only to English or also to... Not really. I have English, Spanish and German in my Really? Yes. And you can do it this way? I can do this way or that way. Yeah, but with these long sentences and talks. And, right. So, because we need to finish, where would you start with? Let's say you don't know yet if it's a derangement or radicular syndrome without directional preference. Highly irritated patient, not because of you, but because of the inflammation. Tak, čas se nám chýlí, pojďme si tedy říct, jak to s ní je. Říkali jsme, že to je pacientka, kde ještě nemáme určeno, jestli se jedná o derangement nebo o radikulární syndrom bez směrové preference. Říkali jsme, že je tam velká reaktibilita, ne proto, že vy nějakým způsobem frustrujete jako terapeut, ale protože je přítomen zánět, takže co s ní, jak si ji vyšetřit? How would you start? In static positions. In static positions. So what position would you start with? Statické pozice, dobře, s čím začneme? Lying on her belly, somebody said. On the belly? Na břiše říkal někdo. She doesn't have a shift, does she? Co břišní list? No, she doesn't. No, right. Nemá. No shift, right. Yeah, so maybe on her belly, maybe if that's too much, if you get like this, it starts to peripheralize already, because I see that a lot when extension is obstructed or just less extension. Uvidíme, jak to tam bude v extenzi. So what else could you do? Co ještě bychom mohli udělat, kromě toho? Maybe repeated movements, but in your middle RLM. Yeah, maybe, but if lying prone is already a little bit too much. Možná, ale pokud je ten leh v pronaci na břiše už jako příliš pro ní sám od sebe. We could put something in. Yeah, maybe some pillow underneath, or turn your patient around and give a little bit of flexion. A nebo si pacientku otočit a zkusit flexi v lehu. Or keep it a little bit in flexion as well, right? And see what that does. And from there you can go easily into more rotational areas. A pak se můžete pomalu přesunout i trošku víc k rotací. Okay? In this inflammatory state, and it's a radicular syndrome without directional preference, you do exactly the same. You stay static. You try to find that position which is really giving the patient as less leg pain as possible. And you're going to try to connect to your GP or maybe an anesthesiologist to reduce the inflammation. All right?
A u toho radikulárního syndromu bez směrové preference by to vlastně bylo velice podobné. Začali bychom statickými pozicemi a snažili bychom se najít nějakou pozici, kdy ta pacientka pociťuje co nejmenší bolest v těch nohou a samozřejmě pak nějaká konzultace buď s jejím lékařem nebo s anestesiologem, co se týče případné medikace na ten zánět. If you want to see the other slides which I skipped, you have to come to the masterclass. A pokud vás zajímají ty slajdy, které jsme nestihli, tak musíte přijít na masterclass. It's the 27 to the 28 here in Prague, in this building. Od 27. do 28. září bude to tady v Praze, tak se můžete přidat. Thanks to my translator. Děkuji. Thank you. First. And thanks for being here. A moc krát děkujeme. Oh, we have We have one question. One question. Tak jenom jedno. Always the same. Akutní radikulární syndrom. With your acute radicular syndrome without directional preference. Nebo nedostane. Aha. Jestli pak každýho pacienta vyšetřujeme a hledáme, jestli tam poskytová preference. Do you examine every patient like that to search for the directional preference? Well, yeah, if it's highly inflamed, Pokud then je I would ten start zánět, unload it in a position where I can reduce the leg pain as much as possible. pokud Right? vím, že je tam vysoká míra zánětu, And tak give bych that začal time. bez zátěže, postupně a dal bych tomu čas, ale ano. And from experience, I can say it's mostly into a flexed, rotated position and mostly with a painful leg up, not down. A můžu ze zkušenosti říct, že je to většinou flexe rotace a s tou bolestivou nohou nahoře, ne dole. And fiddle with cushions between the legs. A také je dobré si trošku pohrát s nějakými těmi polštáři nebo nějakými podložkami. Because if mezi you go to nohama. adduction, even if your knees are bended, it's less tension, but adduction will increase tension. So sometimes it's nice to have like 2-3 cushions between your legs to get rid of that tension. Je to také otázka té tenze v těch abdukcích a addukcích, to znamená, že někdy je třeba potřeba i víc těch podložek nebo víc těch polštářů, abychom té tenzi ulevili. And the nice part of lying the painful leg up is that you open up your foramen and you give space to the nerve which is angry. A příjemné na tom cvičení v leže je vlastně i to, že se nám malinko otevře ten foramen a ten nerv má najednou trošku víc prostoru a to je dobré, protože je velmi bolestivý, je zanícení a tím pádem se mu tam udělá větší místo. So in highly inflamed cases, I would try that first, but it's still the same as always. See what happens. Because sometimes I put the patient in the opposite direction and close down everything and they feel better. So you never know. Takže pokud je ten pacient hodně zanícený, tak bych postupoval takhle, ale vždycky tam platí to pravidlo, že prostě zkusíme, uvidíme, protože někdy udělám všechno úplně naopak a najednou se tomu pacientovi uleví. Jsou i takové případy. Well, get to your food, eat everything, as Eva said. Tak, běžte všechno sníst, jak jsme byli instruováni a děkujeme. Thank you so much. Yeah, Let's do it again. Yeah, let's do it again.